svatýho Rudolfa. Ukáž, co tam je. Nevím, nějaká cesta, bude to nějaký plánek. Pojď se radši podívat. Jdu se podívat. To je toho Ruducha, jak si rozstřelil. To právě, nějaká cesta. A jo. Rozcestí. No jo, ale co ten medvěd tady? Pana je chlapej. Není to ta mapa tomu zlatýmu pokladu. Apačů. Jdeme. Jdeme na to. Ale bacha na toho medvěda. Pokladu? To bude cesta k pokladu, Frede. Kolem jezera k vodopádu. Bacha, jsou tu nějaký nebezpečí. Ten zlatý medvěd, ten se mi sakra nelíbí. Ale... Co uděláme s ženskýma? Počkej na nás tady. Počkej na nás. Budou tady v bezpečí. Tak jdem. Jo. To je ta indiánská značka. Myslíš tohle, Frede? Jo, tuhle. Tuhle. To je indiánská značka. Oheň a sníh. Bacha na to. Nesleduje nás někdo, furt slyším nějaký kroky. Však mi taky neutečí.
took a stroll, and he called on Buffalo's hey, hey, hey. I met a little girl and we stopped to talk, cause I find something hey. And I ask you, friend, what's a fella to do if her hair is black and her eyes are blue? And I knew right then I'd be taking a whirl, but I'm a salt-tailed prom with a Galway girl. Hey!
Galagalagalin, the way you, Galagalagalin, the way you,